Tak pojďme k utkání skal loňského mistra, se asi vždycky počítá. Jo, tak určitě, jako, i když už dá se říct, že nehráme o nic, tak jsem rád, jako, že jsme do toho šli naplno a určitě jsem rád za tu výhru. Myslím, že to byl jakoby týmově odvedený výkon dobrý a samozřejmě se štěstíčkem, že nám to tam popadalo, ale jsme za to rádi samozřejmě. Měli jsme možná už i víc uvolněné nohy vzhledem k té jistotě. Jo, asi jako nervozitka už trošku opadla, ale my prostě do každého zápasu jdeme jako na 100% a snažíme se na nějakou vlnu udělat, ať jsme ready do té baráže. No. V první třetině si zaznamenal rychlej gól po skvělý přihrávce Strnyho Křižný. Jo, to byla super nahrávka, já jsem viděl, že on tam vyjíždí z rohu, tak jsem zkusil tam si jet, jestli mě uvidí. A právě mě hezky viděl a jsem tam jenom doklep do prázdný. Celkově ta první třetina byla dost snová, se dá říct, když jsme vedli 4-1. Jo, tak určitě jako proti těm ostatním zápasům v té sezóně, ta první sezóna byla prostě... Takhle bych si to přestal každý zápas, no, bylo by to asi úplně jiný. Ve druhé třetině sice přišly nějaké vyloučení, ale všechny ty oslabení jsme dokázali zvládnout. Pomohlo to dost. Jo, to určitě na psychice to určitě vždycky pomůže, když odbráníme těch pár oslabení a jako tým jsme to zvládli na jedničku bych řekl. Ve třetí třetině sice přišlo rychlé zdramatizování a 4-2 nakonec, ale úleva 5 minut před koncem gólu na 5-2 a pak už jste věděli, že to musíte uhrát. Jo, tak na ten gól na těch 5-2 už jsme si jako, dá se říct, pojistili a pak už jsme to jako tým odbránili, aby nebyl žádná, nevím, jak bych to řekl, prostě, aby jsme si to uhráli na vítězství. Přesuňme se na úterý, kde nás čeká benefiční utkání. Jak se vůbec stavíš k těmhle akcím? Je to super, máme růžový dresy samozřejmě, takže bude to snad přijde hodně lidí a dneska to bylo takový nemastný, neslaný, ale jsem rád samozřejmě za těch pár lidí, kteří nás poháněli dopředu a já doufám, že na ten úterní zápas přijde co nejvíc lidí. Bude to super hokej, snad tak dnešní.